No. A start v tomto okamžiku bylo odstartováno cen asociace soukromého zemědělství České republiky pro mě překážky páté kategorie na 3200 metrů po lese. Okamžitě po startu dostává výrazí tam zaostal Bestbox, který ztratil dobrý 10 let. V vodní metrech polovi bez ní zdolává první překážku a na špici se usadila Mekele. Přizadná diska majitelé Rosal Poušna v sedle s Marcelovákem a diktuje tempo tohoto rozkyhu. Tempový sládek tým se na druhé pozici zpět. Napiš 10 a tam půjde. Teď na třetí pozici nás bude šáku na zavůr. Teď je zase rozhodný většinu, co ten Vesky tam lehce zabrává na škodu. Vyvedně pracuje také Skyliner, naopak s určitou ztrátou, kromě Bestboxe odskočila také Passanta. Pole se nám blíží roztaženo do dobrých 15 délek na protivou rovinu a zatím se nezdá, že by Marcela Nováka na špici měl někdo otravovat, i když Solar Eclipse s Davidem Digrídem se mu přibližuje a teď, kdy koně vybíhají na protivou rovinu, tak má ztrátu pouze dvou délek a to tempo přední dvou koní akceptuje ještě Skyliner. Tato trojice odskočila zbytku, čtvrtý Messily ztrácí poměrně výrazný prostor, dále tam pracuje s odstupem 19, Make It or Break It a Bestbox. Výrazně tam zaostal Šahu na znamku, že tam došlo k nějaké skokanské chybě a zadržena bude Passanta, takže už pouze 8 koní v tomto dostihu. Mezitím už čelo nabíhá do oblouku předcího rovinu a Skyliner se mezitím bude vedení. Zástupce stále Eže Krás z tréninku Lendy Hrákové se s Tomasem Bojerem, je teď na špici a má zhruba 3 delty k dobu a druhu Engele, třetí cvála pokrytu Eclipse a za ním velká díra, na jejímž konci je Messily. Debitant na páté pozici, potom následuje ještě 19, ale je to teď hodně roztažené, rozházené, Make It or Break It a Bestbox mají nesčetné délky ztráty. Koně znovu před tribunami a vedoucí trojice se teď sjíždí k sobě. Skyliner, zvenčí Engele a Solar Eclipse stále třetí, zhruba nějakých 80 následuje Messily a potom se zbylí tři koně, což jsou 19, Make It or Break It a Bestbox. Takto rozdělení zhruba do tří skupinek najíždějí jezdci do posledního okruhu tohoto dostihu a Skyliner stále v poklidu na špici zhruba o dvě délky před Engele. Třetí Solar Eclipse se zatím nepřibližuje, ale jeho ztráta je nepatrná. Naopak Manko čtvrtého Messilyho se navyšuje a teď se ani dotahuje zbylá trojice. Na protilé rovině se ale zdá, že od to úplně nejlepší této vítězství bude bojovat trojce a to je Skyliner, Engele a Solar Eclipse, k ním se zatím nikdo nepřibližuje na čtvrtého Messilyho, už se dotahuje Make It or Break It, je to také 19 a pole uzavírá Bestbox. Špice už na konci protilé roviny a Skyliner stále běží s velkou lehkostí, zdá se, že Solar Eclipse tam teď měl problém na skoku a ztratil a to by mohlo být možná rozhodnutí v tomto dostihu, ale nepředbíhejme. Solar Eclipse, zástupce stáje Padel Skyliner, zástupce stáje Eže Praha s Tomasem Bojerem tady na první pozici a zatím se nezdá, že by měl soupeře v tomto dostihu. Engele drží zatím druhé peníze, třetí už ztrácející Solar Eclipse a zbytek nikde. Poslední překážka a pouze cílá rovina před předními koňmi a Skyliner dolá poslední překážku a běží si jasné vítězství. Skyliner svěřuje s Lendy Hrákové sebe s Tomasem Bojerem, který se v tuto chvíli ohlíží, kontroluje svůj náskok a ví, že dostih má v tuto chvíli v kapse. Skyliner vítězí, který a teď se soukromě zemědělství v České republiky lehce. Na druhém místě probíhá podobně suverénní Engele cílem a nakonec možná souboj o třetí peníze, padnoucí Solar Eclipse a vedle něj Make It or Break It. Make It or Break It třetí, Solar Eclipse čtvrtý, na tabuli ještě Bestbox a do cíle dobíhají 19 a poslední Messily. No.